Michal a Honza, vaše kvalitní snídaně. Ranní džem. Dobré ráno. Nacházíme se v čase, kdy na základě prohrané sázky můj kolega Michal Burian prohrál a musí vypít čerstvé, syrové, rozklepnuté vejce kvalitní značky z českých luhů a hájů od slepiček, pipinek a jiných drůbežích společností. Chlapče, to je on. Michal Burian, který vypije za několik málo okamžiků jedno z těchto vajec. Jedno z těchto vajec, které jsme málem rozmlátili o zem. Vyber si. 9 z 10 vajec má salmonelu. Pouze jedno je to správné, pouze jedno je nenakažené. Přistup blíž ke sklence. Tu ti podržím. Přátelé, vidíte, že vejce je skutečně celé čerstvé a neuvazené. A už je tam. Vyteklo do sklenky a mě na ruku. Fuj. Jak se ti cítíš před výkonem? S dovolením. Máš tam skořápku. Jako... Jistá skořepina uvízla ve sklenici. Tohle to nepapám. Ano, vidíte, že vejce je skutečně... Skutečné, že se táhne a lepí. Nebl mě, nebo něco chytnu. Chytneš tu sklenici a naklopíš ji do sebe. Ty vole, se zvedá kufr už teď. To je v pořádku, když se si zvedá kufr, tak to je signál, že brzy někam pojedeš. Pozor, přátelé. 3, 2, 1, nadechni se a hoď to sám. Ne, já nemůžu. Vždyť je to jenom vejce! Musím celý? Úplně celý. Tu skleničku můžeš odhodit, ale mě do ruky. To zabere, jak se mi směje. Přátelé, ještě stále je to skutečné vejce. Už to tam bude, pozor! A už to... Kam jdeš? Pozor! Pojďte všichni! Kam utíkáš? Vrať se! Vrať se, vrať!